Dobrý den, spočítáme si přijímací zkoušky z roku 2019, první řádný termín pro deváté ročníky. Vypočtěte 3 pětiny z dvojnásobku čísla 15. Zlomek 3 pětiny z je krát, dvojnásobek čísla 15 je 30. Přidám si jedničku, zkrátím křížem 5. 3x 6, 18. Tak, doplňte do rámečku. Převedu si to na minuty. Ve výsledku jsou minuty, tak převádím rovnou na minuty. 11 hodin je 660 minut, plus k tomu 17. A 9 hodin je 9x 60, 540 a k tomu 45. Tak, 660 plus 17 je 677 a přičtu k tomu 500, odečtu, jo, odečtu 585, výsledek 92. Odečítání, je tam, odečítám. V tom druhém vidím tady, že chci zjistit číslo, které vyjde v decimetrech čtverečních, tak rovnou to převádím na decimetry čtvereční. Každá jednotka o dvě místa. Mám tady 2800, místo rámečku si napíšu x. A tady mám, a tohle už jsou decimetry čtvereční, 2300 a v centimetry na decimetry čtvereční o dvě místa 23. 2800 minus x je to samé jako 2323. X na druhou stranu jako plus x a odečtu 2323. 477. Tak, zlomky. 6 minus 4 je 2 a já si rovnou napíšu jako dvě jediny, abych si převedl na zlomky, protože zatím násobení a násobím zlomky tak, že můžu křížem rovnou krátit. A vím, že násobení má přednost před sčítáním, rovnou si tady už v tom zadání zkrátím 3 a 7. Tady mám dvojku a osmičku ještě. A tady mi zbylo 3x 1 je 3, 2x 2 jsou 4. Tak, 11 čtvrtin plus 3 čtvrtiny je dohromady 14 čtvrtin. Pozor, nezapomeňte se podívat, jestli to je v základním tvaru. Určitě se dá tady krátit ještě dvěma na 7 polovin. Tak, obdobně tady 2x 3 je 6. Minus 4 lomeno 6 a dole 2 plus 3 je 5 šestin. Já jsem z pohledu jakoby viděl, že tady mi vyjde 6, tak já vím, že 2x 3 je 6 a je tohle dohromady 1, ale vidím, že tady budu odečítat šestiny od sebe, proto jsem si to nechal v tomhle tvaru. 6 minus 4 jsou 2 šestiny lomeno 5 šestin. Zlomková čára je jako děleno, já to převedu na násobení, takže musím druhý zlomek převrátit a zjistím, že se dá ještě krátit šesti. Výsledek dvě pětiny. To už je v základním tvaru. Tak, zjednodušíme výraz. Násobíme minus 2a, roznásobujeme závorku. A minus krát plus bude minus 6a na druhou a minus 2a krát minus 2 bude plus 4a. Druhý. Kdo nezná vzoreček, nic se neděje, napíše si 3x minus 4 krát 3x minus 4, princip mocnin, a roznásobí postupně závorky. Kdo zná vzoreček a minus b na druhou, to celé, tak je to a na druhou minus 2ab plus b na druhou. Neboli mám první člen umocnit, 3 na druhou je 9, x na druhou, pak je tam dvakrát první krát druhý, 3x 4 je 12 a ještě krát 2 je 24x a 4 na druhou je 16.
Kdybych roznásoboval závorky, tak vám to vyjde úplně stejně. Tak, 2x 3n je 6n, 2x minus 3 je minus 6. N krát 3n je plus 3n na druhou a n krát minus 3 je minus 3n. Tady je 3n minus n, to jsou 2n, nebudu hnedka roznásobovat dvojkou, vždycky se snažím jakoby prohlídnout ten příklad. A 2n krát 2 jsou 4n. Podobně tady 3 minus 5 si vypočítám, že je minus 2. A minus n krát minus 2 je plus 2n. Tak mám tady 3n na druhou. Pak je tady 6n, minus 3n je 3n, plus 4 je 7n, plus 2 je 9n. A ještě mi tady zbyla ta minus 6. Jdeme na rovnice. Rovnice, ve které se vyskytuje hodně desetinných čísel, vynásobím tak, aby tam žádná nebyla. V tomhle případě mi stačí vynásobit deseti. 6x rovnou odstraním zlomek, 10 krát 1 polovina je 10 polovin a to je 5. 14x plus 15. 6 a 4, já dávám x doleva, doprava, protože tady je víc, takže odečtu 6x. Dostanu 8x a protože x dám doprava, tak 15 dám doleva jako minus 15 rovnou. Minus 5 a minus 15 je minus 20. Když si rozmyslíte, kam dáte x, tak vždycky potom nebudete muset potom jakoby dělit záporným číslem. Tak vydělím 8 a x bude minus 28. A zase si všimněte, že se to nedá krátit. Tady se to dá krátit 4 a dostanete minus 5 polovin a buď to necháte ve zlomku, anebo tady to se dá ještě převést na desetinné číslo, 5 děleno 2 je 2,5, obojí je správně. Trojka, čtyřka, šestka, společný násobek je 12, 12 děleno 3 je 4, tady budu násobit čtyřkou. 12 děleno 4 budu násobit 3 a 12 děleno 6 jsou 2, tady budu násobit dvojkou. 4x 3 je 12, 4x minus 2 je minus 8y, 3x 1 je 3, 3x minus 2 je minus 6y a 2x y je plus 2y, 2x 3 je 6. Nejprve si zjednoduším rovnici, že sečtu, co se dá sečíst. 3 plus 6 je 9. A minus 6 plus 2 je minus 4y. A zase tady minus 8 minus 4. Tohle je větší, protože to je blíž k 0, je to víc vpravo. Jo? Dám y doprava, takže vlevo ho nechci, tak udělám plus 8y. Zbyde mi tam 12, 9 a minus 4 plus 8 je plus 4y. A tím pádem čísla dám doleva, že odečtu 9. 4y rovná se 12 minus 9 jsou 3. Vydělím čtyřkou a y mi vyjdou 3 čtvrtiny. Zase buď to necháte ve zlomku, anebo si vydělíte 3 děleno 4, že je 0,75. Atletický oddíl. A chlapci jsou seřazený podle velikosti. Před Petrem stála jedna osmina celkového počtu. Hned za Petrem stál jeho bratr Radek. Jenom aby se si představili, stála osmina chlapců, pak stál Petr, pak stál jeho bratr Radek a za Radkem ještě pět šestin celkového počtu a za ním ještě pět šestin. A neznámý počet chlapců označíme x. V závislosti na x vyjádřete počet chlapců, kteří stáli před Petrem. Petr, před ním je 1 osmina, pozor, krát x. Buď napíšete 1 osmina x, anebo to samé je x osmin. Vyjádřete počet chlapců, kteří stáli za Petrem. Za Petrem stál Radek a ještě stálo 5 šestin zbylých chlapců. Takže to je 5 šestin x
plus ten Radek plus jedna. Tak, kolik chlapců tam bylo? A uděláme tak, že spočítáme jednoduchou rovnici, že sečteme všechny ty chlapce. Je tam x osmin plus Petr, to je jeden, plus Radek je taky jeden, plus 5 šestin x. A dohromady se to musí rovnat počtu všech chlapců a počet všech chlapců je x. Společný násobek osmičky a šestky je 24. 24 děleno 8 je 3, 3x x 3x plus 1 plus 1 jsou 2 a vynásobím 24, 48. 24 děleno 6 je 4x 5 je 20x a 24x x je 24x. Nalevo je dohromady 23x plus 48 rovná se 24x a samozřejmě odečtu 23x. X bude 48 a to je výsledek. Na obrázku máme ozubená kola, počet zubů 24, 15, 24, nevím. Pro první dvojici koleček určete, kolikrát se musí otočit šedé kolečko, než se poprvé obě kolečka vrátí do výchozí polohy. To znamená, že tady otočení trvá 24, další bude 48, další 72, tady otočení 15, 30, 45. Já říkám násobky a když se vrátí do původní polohy, znamená, že hledám nejmenší násobek 15 a 24. Násobek se hledá tak, že si rozepíšu čísla na součin prvočísel. 15 je 3x 5, 24 je 4x 6, z toho 4 je 2x 2 a 6 je 2x 3. Opakuje se mi trojka a tu část, která se opakuje, napíšu jednou a dopíšu za to všechno ostatní, co tam zbylo. 5, 2, 2, 2. A dvojku, pětku se nechávám na konec, to je vždycky 10. A vynásobím 3x 2 je 6, krát 2 je 12, krát 10 je 120. Musí proběhnout 120 zoubků, než se to vrátí do původní polohy. A nás zajímá, a kolikrát se musí otočit šedé kolečko. Šedé je po 15, tak je to 120, vydělím 15. 8 krát. Šedé kolečko se musí otočit 8x. Tak. Černé kolečko, které má méně zubů než bílé, se za každých 5 sekund otočí 3x. Za 5 sekund se otočí 3x. Určete, kolikrát se černé kolečko otočí za 5 minut. 5 minut je vlastně 300 sekund. Tak za 300 sekund je 60x víc. Jo, 60x víc, tak je to 180x. Tak a ve druhé dvojici koleček se obě kolečka vrátí do výchozí polohy poprvé po dvou otáčkách bílého kolečka. Kolik zubů má černé kolečko? A nevím, kolik má zubů, ale vím, že se do výchozí polohy vrátí po dvou otáčkách bílého, to je po 48 zubech. Je to opak tady toho té jedničky. Takže vy jakoby hledáte společný násobek dvou čísel, 24 a nějakého neznámého čísla. Ale víte, že 24 se dá rozložit jako 2x, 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 3. Neznámý číslo hledám, ale vím, že tohle je dohromady 48. A 48 je 6x 8, nebo 8x 6, a to je 2x, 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 3. 4 dvojky a trojka. A podobně jako tady, ta část součinu, která by se opakovala, jsme napsali jednou, tak já se musím podívat z té 24, která tam musí být obsažena. Se opakuje 1, 2, 3 dvojky, 1, 2, 3 dvojky a ještě trojka. A vidím, že v tom společném součinu, v tom společném násobku, je jedna dvojka navíc. A to je právě to druhé číslo, které já hledám. Musí obsahovat
o jednu dvojku víc, aby tady přibyla jedna dvojka, tak musí o tu jednu dvojku obsahovat víc. Takže ona bude obsahovat ty tři dvojky jako tady to, který jako dáme dohromady, ale tím se nám nepřibyla tady dvojka a musí tam být ještě o dvojku víc. A když vynásobíme dvakrát, dvakrát, dvakrát dva, tak je to dohromady 16. Černé kolečko má 16 zubů. Z místa A do místa B šla Iva, ta má 2 km cestu ušla. Dan šel oklikou půl kružnicí. Kolik ušel Dan? Je to půlka kružnice. Kružnice, obvod kruhu, nebo délka kružnice se vypočítá 2πr. A protože tohle je jenom půlka, tak je to bez té dvojky, kterou on ušel. Poloměr, když tohle celý je 2, tak poloměr je 1 km. Takže ten Dan ušel 3,14 krát 1, 3,14 kilometrů. Kolikrát delší byla cesta Dana? Otázka, kolikrát znamená, že budu dělit? 3,14 děleno dvěma. To je 1,57 krát odpověď. O kolik kilometrů ušel Dan? Když se ptám o kolik, tak odečítám 3,14 minus 2, tak to je 1,14 kilometrů. První odpověď je 1,57 krát, druhá odpověď je o 1,14 kilometrů. Tak, dostali jsme se k oblíbené geometrii. Body KLM jsou vrcholy trojúhelníku KLM, velikost úhlu LKM, to bude tady, je 30 stupňů. A vzdálenost bodu L od bodu K je stejná jako L od M. Tak jenom pro představu mám trojúhelník. Trojúhelník bude KLM. Tady bude 30 stupňů, u bodu K je 30 stupňů, takže ten si uděláme 30. A vzdálenost bodu L od bodu M je stejná jako LK. Tuhle velikost přeneseme kružnicí sem. Takže úhloměr měřím zprava 30 stupňů, značku spojím jako by slabě. 30 stupňů, kružítko, KL je stejný jako LM, takže tuhle vzdálenost přenesu sem. A narysuji. Kdo nemá kružítko? Tak, dalo by se to vyřešit tak, že protože má dvě stejně dlouhé strany, tak on je to rovnoramenný trojúhelník a rovnoramenný trojúhelník má stejně velké úhly. A protože to jsou tohle dvě jsou stejně dlouhý, tak tyhle dva úhly budou mít stejnou velikost 30 stupňů, 30 dohromady 60 a tenhle úhel bude teda 120. Máme vytvořit obdélník ABCD, vrchol C bude ležet někde na římce C, tady bude vrchol C. A to je všechno. A D a B jsou body toho obdélníku. Jenom co víme o obdélníku, obdélník má protější strany stejně dlouhé, jsou vždycky rovnoběžné, značí se proti směru hodinových ručiček, víme, že úhly příčky se navzájem půlí, že je středově souměrný a BD je teda úhlopříčka. Tohle je úhlopříčka. BD je úhlopříčka. A ještě víme, že obdélník má v rozích pravé úhly, že má kolmé strany na sobě. DB je úhlopříčka. A já vím,
že tady někde, že bude A, B, C, D, tady někde bude ležet bod C, nevím kde, ale vím, že je tam pravý úhel. A když hledám pravý úhel nad nějakou úsečkou, tak využívám táhletovou kružnici. Táhletová kružnice znamená, že když máme úsečku, tak je to kružnice, která má střed uprostřed té úsečky a sestrojím tuhle kružnici, tak jakýkoliv bod si na ní vezmu, tak je tam vždycky pravý úhel. Táhletová kružnice. Tady se to využívá, anebo většinou, kdy se rýsuje trojúhelník pomocí výšek. Takže já musím najít střed. Spojnici je střed. To dělám rychleji, tak doufám, že mi to vyjde. Dobrý. To je táhletová kružnice. A mě protla dvakrát. Takže mě se povedly najít dva body C. Jeden bude tady a jeden tady. A podle toho dorysuju teď ten úhelník. Mám stranu BC. Pak je CD. A teď najít bod A. A buď pomocí kružítka, že si vezmu tuhle tu velikost, tuhle vzdálenost a naměřím ji tady. A vlastně ona mi vyjde, ale tam je taky pravý úhel, takže jestli jste udělali tuhletou kružnici celou, tak vám na ní bude ležet i ten úhel z druhé strany. A nebo přenesete ty dvě vzdálenosti. To je jedna možnost. Nebo já někdy raději využívám, že vím, že obdélník je středově souměrný, takže když mám rovnou najít střed úhlopříček, tak tohle tu přenesu na druhou stranu kružítkem a obtáhnu. Tak, má to dvě řešení, tohle jedno. Druhý řešení je, že bych spojil Bčko a Cčko. Já udělám čárkovaně, jenom abyste to viděli. Nicméně u přijímaček byste měli mít asi obě dvě řešení plnou čarou. Tak a zase tuhle tu vzdálenost musím přenést i z Dčka. A2. Jedno, který uděláte C1, C2, když to budete mít označený jako by obráceně, nic se neděje. Jo? Normálně byste to udělali plnou čarou, já jsem to odlišil, abyste to viděli, jak se od sebe liší ty dva obdélníky. Tahle to kružnice. Tak, škola má dvě deváté třídy, devátá B a devátá A. Devátá A je třikrát víc chlapců než je dívek, celkem je v této třídě 24. A chlapci a dívky. V devátý A je třikrát víc chlapců než dívek. To znamená, že chlapci a dívky jsou v poměru 3 ku 1, abych tam bylo třikrát víc. To je dohromady 4 díly. Rozdělím 24 žáků na 4 díly, to je 6. A tím pádem chlapců je třikrát víc, tak chlapců bude 18. A dívek bude 6. V 9. B počet žáků 9. B je o třetinu větší než v 9. A. Je tam o třetinu víc.
třetina z 24 je 8 a přidám teda 8 a bude tam 32. V 9b je poměr počtu dívek a počtu chlapců v tomhle pořadí. Pozor na pořadí. Dívky a chlapci v uvedeném pořadí 3 ku 5. A to znamená, že musím 32 rozdělit na v poměru 3 ku 5 na 8 dílů. Jeden díl je 4. Dívky jsou teda 3 díly, 3x 4, 12. A chlapců je 5 dílů, 5x 4, 20. 6 a 12 je 18. Chlapců dohromady 38. Uvidíme. V 9. A je poměr počtu dívek a počtu chlapců v uvedeném pořadí 1 ku 2. Ne. A chlapci a dívky jsou 3 ku 1. Jo, nebo v tomhle případě dívky a chlapci 1 ku 3. Ne. Celkový počet dívek z obou 9. tříd, 18, je stejný jako počet chlapců v 9. A, 18. Ano. V 9. B je počet dívek o 8 menší než počet chlapců. Dívek je 12, chlapců 20, to je o 8 míň. Ano. Úhly. Máme tady protistrany rovnoběžník, to znamená, že to je rovnoběžník. A rovnoběžník má tu vlastnost, že protější úhly mají stejnou velikost. Tyhle ty dva a tyhle dva budou shodný. 68 z druhé strany musí být 112. 112 je teda i naproti. A já teda vím, že 112 je stejný jako alfa plus 24. Odečtu 24 a alfa bude 88 stupňů. Ačko. Čtverec má 17 cm, tady bude taky 17 cm. Trojúhelník má přeponu 17. Je to čtverec, to znamená, tady je pravý úhel. Tady je taky pravý úhel. Tady ten díl je 2, takže tady ten díl, tady ta strana toho bílého trojúhelníku, protože celá strana má 17, tak tady bude 15. A mám vypočítat obsah tady toho. A já ho vypočítám tak, že si spočítám obsah celého čtverce a odečtu od toho tady ty dva trojúhelníky. Takže obsah čtverce minus dvakrát obsah toho těch trojúhelníků. To bude celkový obsah té šedé plochy. A obsah čtverce je a na druhou, v našem případě 17 na druhou. A obsah trojúhelníku je základna krát výška děleno dvěma. A musíme zjistit stranu a její výšku. Tady je 17, tady je 15, tady tu neznáme, ale víme, že to je pravoúhlý trojúhelník a že tam platí Pythagorova věta. Pythagorova věta je c na druhou rovná se a na druhou plus b na druhou. A za c vždycky dosazujeme stranu, která je nejdelší proti pravému úhlu, a to je přepona tady v tom případě 17 na druhou. X na druhou plus 15 na druhou. 17 na druhou je 289, 15 na druhou je 225, odečtu 225, dostanu 64x na druhou. A strana x má teda 8. Tohle to má 8. A teď můžu rozsadit 289 minus 2x 8 krát výška je 15 v pravouhlém trojúhelníku. 8 krát 15 děleno dvěma. Dvojky se mi rovnou zkrátí. 8 krát 15 je 120. 289 minus 120 je 169. Céčko. Krychle je slepena z 27 malých bílých krychliček o hraně délky 2 cm. Dvě krychle jsme odebrali, vzniklo jiné těleso. Jakou má plochu? Jo, jakou má plochu to těleso teď, když bylo nabarvený takhle na šedo? Tak, spočítáme si, kolik je tam čtverečků. A než si to jakoby představovat, abych si řekl, kolik je tady čtverečků v té původní.
Na každý té straně je 9 čtverečků. A protože tam je jakoby 6 stěn kolem dokola, tak je tam 6 x 9 čtverečků, to je 54 čtverečků. Tak a pak jsme vybrali, jakoby z toho vyndali dvě krychličky. A kolik nám jich tam přibylo? Kolik tam přibylo jakoby čtverečků? Tady jsme vyndali tuhle, ta, co byla vepředu, tak je ta samá jako tam vzadu. Ale přibyly nám ty čtyři kolem tyhle dokola, ty vevnitř, takhle ty boky čtyři. Takže tam přibyly čtyři. A tady v té původně to vedlo, že to bylo celiství, to se propadlo dovnitř, to je stejný, ale přibyly zase ty boky, přibyly ještě dvě. Dohromady v tom tělese přibylo teda 6 čtverečků a jich tam 60. A protože jeden ten čtvereček má hranu dlouhou 2 cm, tak jeho obsah je 2 x 2, to jsou 4 cm čtvereční, tak 60 vynásobíme 4 a dostaneme 240 cm čtverečních C. Cena jedné židle se snížila o 25% na 1800. Tak 1800 je v tomhle případě, protože se cena snížila o 25%, tak tohle je 75%. A nás zajímá, kolik je teda 100% x. Jedna možnost je, že to vypočítám pomocí trojčlenky x lomeno 1800 rovná se 100 děleno 75. Vynásobím krát 1800 a dopočítám 100 děleno 75. Snažte se spíš na to dívat, jakoby trošku jakoby zapřemýšlet a říct si, když ubyla jakoby 25%, tak 25% je jedna čtvrtina. Takže vám zbyde teď 3/4 z té ceny. 3/4 z té ceny je 1800. Takže kolik bude 1/4 z té ceny? Když tady byly 3/4, tak to vydělím 3 a 1/4 je 600 a původní cena jsou 4/4. Původní cena bude 2400. No, ještě by to šlo tak, že byste si řekli, že 75% je 1800. A řekli si, kolik je 1%. 1800 děleno 75. A postupně vydělit. Jo, 180 děleno 75 je 2. 150 zbyde 30. 300 děleno 75, 4 zbytek 0. 24 a 100% bude 100x tolik. A 2400 Dčko. Výrobek po zdražení o 20% stojí 2700. Tady mi to se říká, když je to o 20% víc, tak je to 120% původní ceny, že je 2700. A mě zajímá zase 100% a zase můžu použít trojčlenku. X děleno 2700 rovná se 100 děleno 120. Vynásobím krát 2700. A je to 100 děleno 120 krát 2700. Zkrátíme něco 10, pak můžu krátit ještě určitě trojkou. Trojkou tady mi zbyde 90 a 12 děleno 3 je 4. Pak zkrátím dvěma, 50 a 2. A ještě můžu krátit dvěma, ale tady si se mi líp bude počítat 50 krát 90, že je 5 x 9, 45 a 2 nuly. A pak to vydělím dvěma a dostanu 2250. Bečko. Cena za brýle je přispěla 40%, si přispěla Jana, chybějících 900 korun zaplatil strýc. To mi říká, že 900 korun, když ona se zaplatila 40%, tak 900 korun je 60%.
Tak kolik ty brýle stály? Stály 100%, je x, zase přímá úměrnost, vždycky procenta. X lomeno 900 rovná se 100 děleno 60, vynásobím krát 900. U té trojčlenky je to sice dlouhý, ale máte výhodu, že se dá krásně jakoby hodně zkrátit. Jo? Krátím deseti, krátím trojkou a ještě můžu zkrátit dvěma. 50 krát 30 je 1500. Dobře se s tím jakoby počítá takhle. A teď vím, že ty brýle stály 1500 a cena za brýle tvořila 60% z celé útraty. Takže teď vím, že 1500 je 60% celé útratiny. Jaká byla útrata? Jaká byla 100%? Zase buď to přes 1% vydělím 60, anebo zase si použiju tu trojčlenku. X lomeno 1500 je 100 lomeno 60, zase krát 1500. Postupně zjistíte, že tu trojčlenku, kterou jste v 7. třídě neměli rádi, tak se s tím přijímačka počítá strašně moc věcí. Zkrátím deseti, zkrátím to trojkou, dostanu 52 a ještě můžu zkrátit dvojkou 25 a 1. 25 krát 100, 2500 a je to Ečko. Čtvercová deska, přibývají tam žetony, vždycky kolem dokola se dává jeden žeton a dovnitř se dává jakoby o jeden víc. Jo? Takže když je 5 na 5 políček, tak tady bude jeden, a se sousedící s jedničkou jsou dva, pak tři a tak dále. A čtvercová deska má v prostředním políčku 9 žetonů. Jenom čtvercová deska, abyste si měli představu, 9 žetonů uprostřed znamená, že jsou tam čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9 a pak to jde zpátky. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo, vždycky tam uprostřed jakoby přibývá. Čím jdete do prostředka, tak tam přibude jeden žeton. Tak, kolik to mám čísel? 2, 4, jo, tady je 9 a 8. 17. To je ta prostřední řada, jakoby. Jo, ta, co je takhle uprostřed. S tím, že ta deska bude potom takhle velká. Jako. A další možností by bylo, že byste si prostě udělali tabulku a řekli si, když mám tři políčka, tak uprostřed je dvojka. Když mám pět políček, jakoby pět sloupečků, tak uprostřed je trojka. A jak to bude pokračovat dál. Jo, a kdybyste si namalovali další, kde bude 7, tak zjistíte, že pro 7 tam bude 4, pro 9 tam bude 5. A co když jich bude 9? Jo, ten počet žetonů, které jsou žetony. Jak se to, jaký tam je vztah? A zjistíte, že to je jakoby to číslo, tady je o jedničku míň, tady je o dva, ale že to je v podstatě jako vždycky dvojnásobek a seberete jeden. Jo? A 3 krát 2 je 6 minus 2. 2 krát 2 jsou 4 a minus 1. 2 krát, jo, jsou 3. Jo? 2 krát 3 je 6, minus 1 je 5. 2 krát 4 je 8, minus 1 je 7. Když tam bude počet žetonů 9, tak 2 krát 9 je 18, minus 1 bude 17. A když si představíte takhle, to je jednodušší. Žetony rozmístíme na čtvercovou desku, který má 9x9 políček. Určete počet všech políček, na nich leží právě dva žetony. To znamená, že já mám desku 9x9 a kolem dokola jsou samé jedničky. Kolik jich tam je těch jedniček? Tady jich je 9, tady jich je taky 9, a tady už je to jenom 7,
protože ty krajní jsem započítal do těch 9. 7 a 7. 9, 9, 7, 7. A to jsou jedničky. Kolik tam bude dvojek? To jsou ta vnitřní už, jakoby čtverec. A tady jich bude 7. Tady dole jich bude taky 7. Tady jako 7 taky, ale já už jsem tady tu krajní započítal. Takže tady už jenom 5 dvojek, tady bude taky 5 dvojek. Takže dohromady jich bude 7 a 7 je 14 a 5 a 5 je 10. Dohromady 24. A nebo si to namalujete, taky by šlo. Takže to nerozmístíme na dvě čtvercové desky. Jedna má 9 na 9, druhá 11 na 11. O kolik se liší? My potřebujeme získat nějakou představu, kolik tam bude jakoby těch políček, kolik tam bude žetonů. Jo, kolik tam bude žetonů. Tak a podíval bych se takhle na tenhle 3 na 3. Když to bude 3x3, tak kolik je tam jedniček kolem dokola? Tady jsou jakoby, spočítám si obvod, ale vždycky ty krajní musím, jakoby bych započítal dvakrát a já musím odečíst tu jednu čtverici, abych ji nezapočítal dvakrát. Obvod je 4x a, obvod čtverce, takže to bude 4x3 je 12. Ale musím z toho odebrat ty 4 a dostanu 8. Že kolem dokola, když mám čtverec 3 na 3, tak kolem dokola bude 8 jakoby políček. Když to bude 5 na 5, tak to bude 4x5 kolem dokola, jakoby obvod je 20, ale musím odebrat zase ty rohový, 4 rohový, abych je nepočítal dvakrát, tak to bude 16. Když budu mít 7x7, tak je to 4x7 je 28, ale musím odebrat ty 4 rohový, abych je nepočítal zase dvakrát. To je 24. 9x9, podobně. Obvod je 4x9 je 36 a odeberu ty 4 rohy, abych to nepočítal dvakrát. 32. Tady už vidím, že to jsou všechno násobky osmičky. Takže určitě 11x 11 jich bude 40. Tak, co s tím? Kolik žetonů je na té desce 9x9? 9x9. Kolem dokola, ta první, jakoby ten první obvod je 32 políček. Tak je to 32 po jednom žetonu. 32x 1. Pak je vevnitř další a těch je 24, ale to už je po dvou žetonech, tak krát 2. Další je 16 políček po třech žetonech. Pak bude 8 políček po ten vnitřek po čtyřech a pak k tomu přibude ještě jeden žeton po pěti, aby to bylo 1, 2, 3, 4, 5. Takhle se to jako zvedá. 32, 48, 3x 16, taky 48, 8x 4, 32 plus 5, 32 a 48 mi dají vždycky 80, 80 je 160 a 5 je 165. Pole 9x9 má 165 žetonů. Když je to 11x11, tak je tam kolem dokola 40 jedniček. Pak tam bude 32 dva žetony na sobě. Pak tam bude 24 po třech žetonech. Pak tam bude 16 po čtyřech žetonech. Pak tam bude 8 po pěti žetonech. A pak tam přibude ještě prostřední políčko, který bude mít 6 žetonů. 40, 64 a 3x 24 je 72. 4x 16, 64, 40 a 6. To je dohromady 286 žetonů. A já se ptám, kolik je tam teda dohromady žetonů, nebo jaký je rozdíl, o kolik se liší? O 286 minus 165 je 121. Liší se o 121 žetonů.